Hezký dobrý den. Opět je tu souhrn informací z Plzně. Plzeň v kostce. A my vám chceme nabídnout samé dobré zprávy. Víte, že trávníky mohou fungovat jako městská klimatizace? A že si můžete zadarmo nabít elektrické auto u plzeňské zoologické zahrady? Tak se na to pojďte podívat. Město Plzeň muselo zareagovat na současná letní vedra a sucha a mění kvůli tomu systém péče o městskou zeleň. Sekáči by měli o trávníky pečovat víc v souladu s přírodou, než podle předem daných manuálů. Musíme používat selský rozum a poslouchat přírodu. V momentě, kdy trávník naroste do určité výšky, která je daná zahradnickými zvyklostmi a zahradnickými zkušenostmi, pak musí nastoupit zahájení seče. Jestliže budeme čekat až na termín napsaný ve smlouvě, potom může dojít k tomu, že ta seč proběhne v nešťastném období. Máme vlastně tři kategorie těch trávníků. Jedny, které vidíme tady za námi v mlýnské strouze, které jsou zalévané, tak ty se budou sekat jako doposud, to znamená velmi pravidelně, protože se jedná o pobytové trávníky. Pak je to ta hlavní dominantní zeleň, která není zalévaná. A třetí skupina jsou takzvané luční porosty, které už některé městské obvody začaly zakládat, ty luční trávníky, které jsou opravdu dobré v tom, že drží tu teplotu, snižují teplotu svého okolí a podobně, a tam potom stačí sekat třeba dvakrát ročně. Rada města proto teď odsouhlasila nový systém, podle kterého se o trávníky bude pečovat, aby nasmlouvané firmy sekaly trávu v ideální době. Trávníky se neničily a naopak byly pro své okolí jakousi přírodní klimatizací. Když se ten trávník seče špatně, třeba na velmi nízkou výšku, právě v těch horkých dnech, tak potom na něm naměříme stejné teploty jako například na asfaltu nebo na betonu, a to určitě potom nefunguje tak, jak bychom si představovali. Samozřejmě se seče omezily i v sídlištích, ale s tím, že nenecháváme trávy vymetat, to znamená vykvéct, tak aby nespůsobovaly velké alergie u lidí. Je to všechno provázané. Benešova základní a mateřská škola v Plzni na Doudlevecké má nové hřiště. Za víc než 1,5 milionu korun tady byl především vyměněn povrch, ale také se celá plocha dočkala rozšíření, aby tu mohly najednou sportovat dvě skupiny dětí. Rekonstrukce hřiště proběhla během prázdnin, aby nenarušila chod školy, a hned od září sem mohli nejen místní žáci, ale také další sportovci, kteří v odpoledních hodinách hřiště hojně využívají. Modernizaci sportoviště významně podpořilo město Plzeň dotací 3,25 milionu korun. Plzeň v rámci Plzeňského kraje jednoznačně vyhrála srovnávací průzkum s názvem Město pro biznis. Hodnotící agentura sleduje celou řadu parametrů, od počtu firem, živnostníků a podnikatelů přes jejich podporu, dostupnost odborníků, obchodních partnerů až po vstřícnost a ochotu úřadů a úředníků. Další místa obsadili za Plzní Rokycany, kde zaujala hlavně péče o místní podnikatele, a pak Přeštice, kde poslední dobou podnikajících lidí a firem přibývá. Plzeň se může pochlubit velkým zastoupením inovativních firem s velkým potenciálem a také tím, že si většina podnikatelů pochvaluje dobrou komunikaci s úřady, které stále častěji zvládají velkou část formalit elektronicky, a tedy rychle, bez front a zbytečného papírování. U plzeňské zoologické zahrady funguje nové dobíjecí místo pro elektromobily. Výletníci s elektrickým autem si tu během návštěvy zvířat mohou vozidlo zdarma dobít. My jsme v loňském roce vytvořili koncepci rozvoje, jakým způsobem by se mohla e-mobilita v Plzni rozvíjet. Nicméně je třeba začít. A my jsme přemýšleli, kde, a tady se nám to líbilo z toho titulu, že to je víceméně propagační záležitost pro zoologickou zahradu. Dvě nabíjecí zásuvky s 22 kW přípojkami jsou umístěny na placeném parkovišti, které je určeno výhradně pro návštěvníky zoo, a asi sem nikdo nebude jezdit jen kvůli bezplatnému nabití vozu. Nebude ale spotřeba elektřiny pro zoologickou zahradu přítěží? A je to takové ekologické, myslím si, že to sem patří. Zoologická zahrada na tom, oni mají docela velkou spotřebu elektrické energie, a takže mají ten tarif velice zajímavý. Takže tím si myslím, že jim to ani to nepoznají, že by jim něco ubylo. Město Plzeň má vytvořenou studii elektromobility, že se chceme připojit k elektromobilitě. Nyní vlastně připravujeme vůbec záměr koncepce, jak to chceme udělat v budoucnu, takže na jakých místech, kolik a do jakého roku. Přemýšlíme o tom. Tady druhá nabíječka bude u Motři,
městského obvodu, kde vlastně mají první elektrovůz, takže ty budují v tuto chvíli, nebo budujeme další nabíječku. Komerčně do toho asi město nepůjde. Město bude mít svoje lokality, kde bude mít zájem, aby byly nabíječky, ale samozřejmě jinak je to komerční záležitost a tam musíme spolupracovat s komerčními subjekty. Galerie města Plzně nabízí v těchto dnech zajímavou kombinovanou výstavu čtyř autorů. V nadzemních i podzemních prostorech jsou k vidění obrazy i sochy od Davida Hanvalda, Marka Meduny, Evžena Šimery a Tomáše Hlaviny. Výstava s názvem Estetické úvahy ve volných chvílích nabízí průřez tvorbou autorů ve věku kolem 40 let. Filmový festival Finále Plzeň proběhl letos v netradičním termínu a musel se navíc vypořádat s celou řadou epidemiologických nařízení a omezení. Přesto se svátek českého filmu povedlo uspořádat a finále jako jedna z mála kulturních akcí nabídla fanouškům, odborníkům i běžným divákům desítky projekcí a setkání s tvůrci filmů a dokumentů. Držitelem hlavní ceny, tedy Zlatého ledňáčka pro celovečerní film, se stal snímek Budiš světlo Marko Škopa. Mezi dokumenty zvítězil portrét nadaného klavíristy Solo a v kategorii internetové tvorby si cenu odnáší seriál MOL TV Marty is Dead, líčící problémy dnešní mládeže, jako například kyberšikanu. Díky, že jste s námi sledovali souhrn informací a zajímavostí z Plzně. Příště vás pozveme na výstavu o architektovi, který v Plzně zanechal nesmazatelnou stopu. Mějte se dobře, ať se vám daří.